Tak Filipe, dneska velmi těžký utkání s Boleslaví. Co pro tebe bylo klíčové v tom utkání? Tak myslím si, že jsme první tři střídání jsme měli velice slušný. To jsme tam měli trošku víc ze hry. Pak jsme od toho stoupili a Boleslav vlastně dala ty dva rychlé góly a to si myslím, že rozhodlo, že to byly takový lacený góly, které nemuseli padnout. Mali jsme dobrý začátek do toho zápasu. Byla tam aktivita, podarilo se nám střelit aj první gól. A potom, ano, tam dvě hlupé chyby, prostě, po kterých jsme dostali gól a to se nám nesmí stávat, ale dokázali jsme se vrátit do toho zápasu a myslím si, že škoda v té druhé třetině, bo jsme tam byli velmi střelecky aktivní a škoda, že jsme tam nedali více gólů. Nicméně pak jste zase převzali iniciativu, bušili jste do toho nakonec aspoň teda to srovnání a pak asi náročné prodloužení, protože jste hráli v oslabení a spíš to bylo to bránění a nechali jste tam všechno, se dá říct. Druhá, třetí, třetina, tam byly šance na obě dvě strany to rozhodnout, bohužel to nedopadlo a to prodloužení, bohužel jsme tam byli vyloučení, což nám nepomohlo, takže to dospělo do nájezdu a ty zvládli líp. Teďka ještě jeden zápas před reprepauzou u Budějovice venku, tak asi se budete chtít naladit vítězně a abyste šli do toho pozitivně, do toho týdne, kdy máte spíš jenom trénink. Jasné, treba hlavně teraz zregenerovat. Další zápas je hned za dva dny a prostě potom je pauza a treba dát do toho všetko, aby jsme mohli pozitivně prečkať tú pauzu a aby sme mali pozitívnu náladu, aby sme mohli si oddychnúť a hlavne potrénovať. Pro tebe dneska první gól za Tigry v extralize, tak jaký to byly pocity? Vlastně byl to první gól v zápase? Se na to budu muset podívat, protože si to moc nevybavuju, jak jsem byl šťastný, ale jo, jsem rád, že to tam padlo, už jsem měl v předešlých zápasech tam do šancí na to dát góla, takže jsem rád, že to tam padlo teď.